Testuju TikTok mýty, jestli jsou pravdivé nebo ne. Co pak to tady máme, nějaký trik s kolejema? Ne, to nemůže být pravda. Tak pojďme to teda vyzkoušet. Voila, a chvilka pravdy. Jako jakž tak to funguje, ale rozhodně to nefunguje tak dobře jako na tom videu. Když se dá postavit stroj na nekonečně mnoho koberců. Sice nevím, na co by vám byly koberce, ale tak proč ne, že? A teď abych tam měl dát jakoukoliv barvu koberce a... Opočím, to fakt funguje, aha, OK. Tady se zebrat a znovu položit, a to, že dají. Počkat, ten typek je Čech, vidíme, jestli nás šálí nebo ne. Chce se tak zničit takhle lehce bedrock? Tak jo, chvilka pravdy, opovaž se nám lhát. Ach jo, dejte odběr.